Někteří si o něm můžou myslet, že má v hlavě pouze hokej a že nic jiného neumí, ale pro ně je nepostradatelný člen týmu. Pro někoho může být naivní blondýna, ale pro jiné se stala důvodem se nevzdávat a jít dál. Člověk plný pokory, který mě umí vždy rozesmát a když se do něčeho pustí, tak jedině naplno. Týmový hráč na ledě i trůně, král Masarykovy univerzity Honza. Usměvavá, energická a pro ostatní by se rozdala. Proto motivuje a pomáhá holkám, které si prochází tím, co má sama za sebou. Věřím, že by byla skvělou královnou a pro mě už je. Nezáleží na tom, co si o nás ostatní myslí. Ale záleží na tom, jak si doopravdy jsme. Jsme Masarykova univerzita a bojujeme společně.